Pokročilý prototyp T-1000, známý také jako série 1000, je série Terminátorů vyrobená Skynetem v roce 2029. Terminátor série 1000 je plně autonomní a na rozdíl od předchozích modelů infiltrátorů, které používaly gumovou kůži a následně živou tkáň na kovovém endoskeletu, je T-1000 vyroben celý z tekutého kovu zvaného mimetická polyslitina, což znamená, že se může přetvořit do jakéhokoliv tvaru přibližné velikosti, kterého se dotkne, a proto se mu říká měnič tvarů. Nemůže se přeměnit v libovolný náhodný předmět, například krabičku cigaret, protože ta má podstatně menší velikost. Stejně tak se T-1000 nemůže přeměnit v jakýkoliv předmět, který ke svému fungování potřebuje strojní zařízení, jako je například bomba. Dalším vážným omezením T-1000 je, že nemůže sám od sebe vytvářet konvenční zbraně, ačkoliv může využívat nalezené zbraně a vozidla. Může však organicky vytvářet primitivní tupé zbraně, jako jsou háky nebo bodné zbraně, například nože. Obvyklý modus operandi T-1000 spočívá v tom, že se vydává za nalezené nebo zabité civilisty a zaútočí až poté, co je cíl identifikován. Stejně jako většina Terminátorů má i T-1000 obrovskou fyzickou sílu, která dalece přesahuje lidskou. Dokáže holýma rukama ohýbat ocel a házet s mnohem větším T-800, jako s hadrovou panenkou. Při pronásledování Johna Connora v obchodním centru projevil T-1000 schopnost běžet vyšší rychlostí nejméně 40 km/h. T-1000 má kapalný molekulární mozek shromážděný z mimetické polyslitiny. Molekulární mozek propůjčuje T-1000 pokročilé schopnosti uvažování, emoce, jako je humor, a dokonce i sebeuvědomění. Díky tomu může T-1000 činit vlastní rozhodnutí, která jsou v rozporu s rozhodnutími Skynetu. Aby se Skynet ochránil před vlastním výtvorem, nevyráběl T-1000 ve velkém. Z toho důvodu Skynet později přestal vyrábět T-1000. T-1001 se zřejmě kvůli této schopnosti též přestal vyrábět. Jednou ze základních směrnic T-1000 je obnovení podstaty, protože čím víc jí ztrácí, tím méně je účinná. Výchozím příkazem v molekulární paměti mimetické polyslitiny je najít hlavní hmotu a znovu se k ní připojit. Každá molekula má dosah 14 km. Pokud se kus mimetické polyslitiny ocitne mimo dosah hlavního tělesa supertělesa, může napodobit něco místního jako kamufláž, například kámen nebo kus potrubí, dokud se T-1000 opět nedostane do dosahu a nenajde jí. Protože je tato vlastnost zakódována na velmi základní úrovni, projeví se toto nouzové maskovací naprogramování jako porucha nebo závada, když je T-1000 kriticky poškozen. U T-1000, který bojoval se Sarou Connorovou, se tato závada projevila v ocelárně. Poté, co byl zmrazen tekutým dusíkem a roztříštěn, se T-1000 z intenzivního tepla ve válcovně sformoval a začal nedobrovolně napodobovat a lepit se na podlahové krytiny a další předměty, s nimiž přišel do fyzického kontaktu, kvůli tomu, že jeho molekuly procházely sebezáchovným procesem. V případě potřeby dokáže T-1000 vytvořit další končetiny, když plní více úkolů. Například pilotuje vrtulník a střílí ze zbraní. Díky své konstrukci z tekutého kovu je T-1000 schopen rozsáhlé regenerace poškození způsobených balistickými zbraněmi. Čím větší je poškození, tím delší dobu trvá, než se opraví, jako například když mu T-800 střelil do trupu granátovou střelu. A dostatečné poškození ho může na krátkou dobu vyřadit z provozu, dokud se plně nezotaví. V některých případech je jednotka T-1000 dokonce schopna se zcela zotavit z výbuchu fázové plazmy z bezprostřední blízkosti do hlavy. Oddělení částí T-1000 nestačí k tomu, aby se zastavila jeho regenerace, protože jednotlivé části by se navzájem vyhledávaly a na krátkou vzdálenost by se znovu sformovaly v kompletní, plně funkční bojovou jednotku. Čím menší je objem částic, tím méně inteligentní je každá část. Dohromady je T-1000 neuvěřitelně schopný, nicméně když je rozdělen na části, pouze se snaží opět dostat do celku. Infiltrátoři T-1000, stejně jako ostatní mimetické jednotky vybavené polyslitinou, jsou zpočátku nasazeni s individualizovanou výchozí humanoidní podobou, která jim zůstává po většinu aktivní služby. Předpokládá se, že tato podoba byla zachována, protože byla energeticky úspornější než napodobování ostatních a snižovala stres způsobený jeho schopnosti molekulárně expandovat, když napodoboval větší subjekty. Vzhledem k zachování hmotnosti při napodobování lidského subjektu o větším objemu, než je jeho výchozí forma, se hustota T-1000 snižovala. Kompenzoval tak nelogické hmotnostní konstituce subjektu, který replikoval.
Například T-1000 mohl mít těžší krok, aby vzbudil zdání větší hmotnosti. Sluchové senzory T-1000 mohly být umístěny kdekoliv na jeho těle. T-1000 dokáže využívat své tělo k registraci okolí mnoha způsoby. Dokáže přímo číst magnetické zakódované informace. T-1000 není vybaven žádnou zbraní, ale je schopen vyrobit jakoukoliv pevnou kovovou formu, například nůž, meč nebo jinou čepilovou zbraň, a to pouhým prodloužením končetiny a jejím zpevněním do požadovaného tvaru. T-1000 nedokáže napodobit žádné složité systémy, které mohou mít pohyblivé části nebo chemické látky, jako jsou zbraně nebo výbušniny. T-1000 je však schopen v sobě ukrývat a nosit zbraně. Aby mohl z končetiny vytvořit zbraň, musí T-1000 danou část převést do stavu tekutého kovu a teprve poté ji přetvořit, přičemž zbytek těla zůstává v pevném kovovém stavu. Ve spojení s flexibilitou danou jeho formou prokázal T-1000 vynikající repertoár schopností bojových umění naprogramovaných v jeho podprogramech, díky čemuž je v boji na blízko schopnější než T-800. T-1000 také dokáže přeměnit končetinu na čepel a v některých situacích ji hodit na nepřítele jako oštěp, a to dostatečnou silou, aby probodl T-800 a odhodil ho alespoň několik desítek metrů dozadu. Mimetická polyslitinová konstrukce T-1000 mu umožňuje napodobit jakýkoliv předmět nebo osobu podobného objemu, se kterou se dostane do fyzického kontaktu. Zdá se, že T-1000 k tomu může použít médium, aniž by se skutečně dotkl kůže subjektu. Terminátor T-1000, složený výhradně z mimetické polyslitiny, je kovová hmota a je tedy elektricky vodivý. Na rozdíl od terminátorů na bázi endoskeletu však T-1000 vydrží vysokonapěťový výboj, aniž by byl vyřazen z provozu. Catherine Weaverová tuto schopnost demonstrovala tím, že jednou rukou probodla doručovatele vody a druhou zabodla do jističové skříně, čímž umožnila proudu, aby jí volně protékal a ukončila její oběť. Stejně tak T-1000 není schopen generovat tělesné teplo a je na dotek chladný jako každý jiný kov. T-1000, který má schopnost být tekutý nebo pevný, může zvýšit svou rychlost a sílu, zejména když je v přirozeném stavu. Modely T-1001 a TXA jsou schopny oddělit části svého těla a fungovat jako samostatné jednotky. Kromě toho je TXA schopen ovládat člověka tím, že mu vstříkne do nervového systému malé množství sebe sama. T-1000 je schopen používat malou část svého těla jako sledovací zařízení. Jednotky T-1000 mohou také ze svého těla vypustit malou kapénku mimetické polyslitiny, která stroje reaktivuje. T-1000 dokázal jedinou kapkou své mimetické polyslitiny reaktivovat poškozeného T-800, aby mu mohl pomoci v boji útokem na Kyla Reese. T-1000 má také schopnost používat své ruce ke skenování genetických a psychologických informací, včetně DNA, což je schopnost, kterou může mít společnou s TX. Protože je T-1000 amorfní povahy, je velmi citlivý na extrémní teploty a extrémní chlad. Například ponoření do tekutého dusíku ho může zmrazit a znehybnit, dokud neroztaje. Zatímco opačná teplota, intenzivní teplo, například ponoření do tekuté oceli, ho může zničit. Extrémně nízké teploty, minus 196 stupňů Celsia, jako je teplota kapalného dusíku, by mohly T-1000 zmrazit. Roztříštění zmrzlého T-1000 způsobí, že bude trpět závadami, protože se spustí sebezáchovné protokoly, aby kompenzovaly kritické poškození, ale nebude to stačit na jeho zničení. Při kontaktu s plamenem může dojít k dočasnému vyřazení imitace nebo maskování, pravděpodobně v důsledku intenzivního tepla. Pokud by se T-1000 ocitl v explozi, jednotka by byla na krátkou dobu zkapalněna. Teploty přesahující 1535 stupňů Celsia, jaké jsou potřebné k tavení železa, by mohly fyzikálně změnit vazbu mimetické polyslitiny a poté se smísit s prvky slitiny, fyzikálně změnit její molekulární strukturu a tím ji trvale poškodit. Bylo také známo, že žíraviny, jako například koncentrovaná kyselina chlorovodíková, poškozují T-1000 a při delším působení mohou jednotku dokonce zničit. Odboj také předpokládal, že při zpevňování své struktury za účelem výroby zbraní nebo vstupu do boje se molekulární struktura T-1000 stane křehkou. To ji pak činilo zranitelnou vůči nárazové vlně. Bojová jednotka série 1000, T-1002, nebyla schopna odolat přímému zásahu z plazmového děla TX,
Důvodem může být pokročilá povaha plazmy použité ve zbrani TX, protože T-1000 jsou schopny odolat fázovým útokům plazmy bez trvalého poškození. Hloubkový sytící útok a potlačující palebná síla, například z kulometu, je schopna zabránit T-1000 v reformování, nebo ho dokonce proměnit v kádi s polyslitinou. Vzhledem k tomu, že T-1000 je vyroben z tekutého kovu, je relativně měkký ve srovnání s Terminátorem s endoskeletem, jako je T-800 nebo TX, který je složen z pevných materiálů. Proto má T-1000 menší schopnost tlumit nárazy, aby mohl čelit hybnosti střely, protože průnik balistické střely může T-1000 na několik sekund hydrostaticky traumatizovat. Zdá se, že nejúčinněji zpomalují T-1000 pomalé, těžké, ale přesné náboje, jako jsou protitankové střely 50 BMG, 45 ACP, 38 Speciál, 357 Magnum a zejména rány z brokovnice ráže 12 na krátkou vzdálenost. Naopak lehké, velmi rychlé střílející, vysoce průbojné náboje, jako je z M16, rychle a s minimálním účinkem procházejí přímo skrze tekuté kovové tělo T-1000. Při výbuchu zblízka může být hlava T-1000 roztrhána na kusy. K tomu může dojít také při výstřelu z brokovnice z bezprostřední blízkosti. Kromě toho má T-1000 také potíže s udržením váhové rovnováhy, pokud je jeho tvar silně deformován, například když je střelen do hlavy brokovnicí nebo zasažen granátem do trupu. V takových případech se T-1000 dočasně vyřadí z provozu. T-1000 spotřebovává velké množství energie, kdykoliv se změní mimo svůj přirozený stav. T-1000 vydrží dlouho i při infiltraci. T-1000 vyslaný do roku 1973 zůstal aktivní až do svého ukončení v roce 1984. Během bitvy v roce 1984 nevykazoval žádné známky stárnutí ani závady, na rozdíl od T-800, vyslaného do roku 1973, u kterého se závady objevily v důsledku stárnutí. T-1000 byl zkonstruován hluboko v hlavním komplexu Skynetu. Ve velké přísně střežené místnosti se mimetická polyslitina lila do masivního strojního lisu, který vyplňuje podlahu až ke stropu. Podávací trubky, vycházející ze stěn a soustředěné na lisu jako náboje, nalévaly mimetickou polyslitinu mezi dvě 20-tunové desky. Tyto desky se pak hydraulicky stlačily k sobě a setkaly se, čímž vytvořili otisk člověka. Mimetická polyslitina pak tento důlek vyplnila, stuhla a nastavila svou výchozí molekulární strukturu. T-1000 byl zkonstruován pomocí nové technologie vyvinuté Skynetem. Každá molekula T-1000 byla primitivní miniaturizovanou verzí celého stroje. Každá molekula měla v sobě naprogramované plány všech potřebných součástí, které byly nutné pro konstrukci celého T-1000. Kromě schopností standardního T-1000 se T-1001 dokázal přeměnit na stříbrnou kovovou formu, podobnou zhruba slimákovi nebo hadovi, která se dokázala pohybovat vysokou rychlostí skrze ventilační otvory, provádět vysoké skoky a plavat, když se pohybovala vodou. Namísto automatického vyhledávání primární hmoty mohly oddělené části T-1100 fungovat samostatně, což vývrová demonstrovala tím, že si ponechala oddělenou část v podobě domácího úhoře. Tento prvek byl oddělený jako bezpečnostní klíč, potřebný pro fungování zařízení pro přesun v čase. T-1001 byl mimořádně obratný při likvidaci více prchajících cílů se smrtící účinností. Pronásledoval tucet zaměstnanců v tajném skladu a vysunul čepele do výšky nejméně 10 stop, aby prchající pracovníky probodl. T-1001 dokázal vysunout čepel a opět ji zasunout s úžasnou rychlostí, což naznačuje pozoruhodnou úroveň kontroly nad strukturou jeho konstrukce. Přinejmenším jedna jednotka měla pokročilejší interpersonální dovednosti než ostatní terminátorské jednotky. Terminátor T-1002 je schopen vyvinout bodné zbraně po celém svém těle, dokonce se transformovat do zbraně velikosti svého těla, což ukazuje, že má větší kontrolu nad strukturou své konstrukce než jeho předchůdci. Tak, toto byl celý rozbor Terminátora modelu T-1000. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček.
Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se někdy příště.